start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpátky Biohazardní Joker a jdeme do Dextrovy laboratoře. Doufám, že jste se dívali na ten seriál, to je fakt dobrý seriál, i když mladší generace už ani neví, co to je. Vy nevíte, mladší generace, co je Dastardly a Matley, Johnny Bravo, Powerpuff Girls nebo Dextrova laborator, že ano. Vy znáte prostě jenom Pokémon Go. A nebo znáte Naruto, nebo co teď frčí, já nevím, ani dobří lidé, já se z toho aj potím. Co máme tady nárok na kartu? Finish the level using bolt gun only, takže zase jen musíme jenom kolíkovačem, jo? Možná bych si to pokusil dát, ale záleží na tom, jako co nám za to padne za kartu. No, když dáme jako jenom kolíkovačem ten level, tak dostaneme kartu, že zlatou kartu teda, že když to aktivujeme, tak nepřátelé budou vymírat na jeden zásah. Jako docela dobrá karta, jako mám z toho pokusy tím kolíkovačem jenom. Já nevím, já bych to zase nerad prodlužoval, dobří lidé, a uvidíme, jak budou tuhý nepřátelé. Dobří lidé, jenom takhle na úvod musím říct, že takhle jak piju ten čaj, to už tu na mě jdou nepřátelé, jo, tak to se těším opravdu. Já jsem ještě ani nezačal, tamhle už se prochází prostě Splinter Cellové jak na běžícím páse. To ano, dobří lidé. Ale sakra, ale oni už na mě fakt střílí, ale hele, tady mám sniperku dokonce. Remember you can use zoom key. Počkej, a jak je zoom? Já se musím podívat, jak je zoom. Zetkem, jo? Are you fucking serious? Nemůžu si dát na něco jiného? Třeba na Erko? To je blíž, ne, trošku. Tak Erkem si budeme dávat zoom pěkně. Ty a to je opravdu vymakaný. A můžu dokonce přibližovat vymakaný. A bohužel, ale já... Ale jo, trošku se chytil za bácho, no, tak... Ale musím střílet tam, kde bude, ne tam, kde je. To je takovej Space Invaders tohle. Ale jenom jsem chtěl říct, dobří lidé, že jak tu teď chlastám ten čaj, tak nejenom jako, že nepotřebuju ten půl litr do pytle, tak vy to tu na mě asi děláte vážně, že jo, teď jako laborku si docela střežíte. A nejenom, že nepotřebuju ten půl litr, jako jak jste zvyklí, jak chlastám z toho kanistru 3/4 litrovýho, ale nejenom to, tak já normálně potom nemám ani žízeň, jo, teď. Já normálně do sebe naleju vařící čaj, promiň, viď. Ale docela zabiják tenhle ta sniperka, to bych taky chtěl takovouhle pistolku mít doma. Tak teď ještě byli tamhle někde baklažáni pěkně Erkem, ale tam kde bude, musím střílet. Už se chytil za báchor, vypadá jak Mysterio ze Spidermana. Jo, už je tam přišpendlenej. A jo, výborně, vymřel. Kolik máme? 95, to je možná něco jako, ale jo. Finish the level using bolt gun only, počkej, takže tohle je bolt gun, tohle je něco jinýho asi. Mám do toho 0 nábojů, tak já mám skoro do všeho 0 nábojů. Tak já zkusím. No ne, počkej, ale mám zatím. Fakt, kde to je? Mám zatím tohle to mám. Jaha, už to mám failed, no, tak jako teď najednou to mám failed, že jo. Takže já si nesmím ani. Takže tohle je bolt gun a jak se jmenuje ten kolíkovač? Já myslím, že kolíkovač je bolt gun. Nebo já nevím, dobře, lidé, já se z toho aj potím, počkej, já se takhle kouknu. Jo, to je Steak gun je kolíkovač a tohleto, tahle sniperka je bolt gun. Aha, protože tohleto jsou šipky, jakoby. Tak, vymři. Jak to, že to nemůžu... Co to střílím do pytle? Co, what the hell? To mám nějaký přehozený tohleto. Já to mám teď na levém tlačítku, what the hell, co... No, tak teď jsem aktivoval kartu, já jsem kokos. Dobří lidé, pardon. Pardon, dobří lidé, já jsem se nějak přehodil tamhle dole, jak vidíte, jak jsou tam 95 kolíků a 75 těhle kuliček, který střílím normálně pravým tlačítkem, který mimochodem rychle ubíhá, jo. To je 10 kuliček na jeden výstřel, tak to vidím rád. Tak já jsem si to někde tady jako přenastavil nějak. Weapons, tady musí být někde jako, já jsem dal switch někde, ne. Nedal jsem tu switch, ale nějak jsem to switchnul, nevím jak. Já nevím teď, jak jsem to switchnul, dobří lidé, ale to je jedno, takže už víme, že tohle je bolt gun, už víme, že ty kuličky jsou výbušný, ty, který střílím a Erkem zaměřuju. Parádička, paráda, tak jedeme ratatatatatotome, bum. Pěkně, zase hlava v betonu a spí každý. Tak, ještě tady měli problémy. Dobří lidé, tohle je pro mě novinka, jo, tahle ta sniperka, takže se mi nedivte, jakože, že jsem tak zmetěný právě. No, kuličky asi nezbíráme jen tak lehce, že jo? Kuličky se sbírají těžce, nemá je ten, kdo makat nechce.
Ano, já myslím, že ho sejmu ještě v letu, pana Mysteriona tady. Opravdu mají kuličky jak Mysterio, prostě ve Spider-Manovi. Jo, krej se, jak je ten život krásný tady. Mimři, to ono to jde takhle jako na dálku, nemusím ani to tolik zaměřovat na tyhle ty baklažány, ale... Ale docela už mi dáváte čalobána, ne, tady v dobří lidé. Už se mi to přestává líbit, čím to tu na mě kropí, tyhle, to asi myslí vážně, že jo, tyhle ty frajeři. No jelikož do ostatních zbraní stejně nemám náboje, tak asi budu používat jenom tenhle kolíkovač. Jak tomu mám říkat, ale tenhle šipkomet, no, protože jako, nebo kolíkovač, no, tam tomu říkám kůlomet, že jo, a tady to je kolíkovač. To je kolik. Čus, kolik, bum, vymři, ještě si nevymřel, jo, jak je ten život krásný. Ještě nevymřel, jak je ten život krásný. Ano, dobří lidé, takže jdeme dál, já už jsme tohleto failnuli, takže asi budu používat další zbraně. Get wrecked, prostě, my logic. Logic of this universe, get wrecked. Necháme povybuchovat všechny tyhle ty... Fuck. Já na vás takhle zkusím použít kuličky výbušný. No, oni ty výbušný kuličky jako taky nejsou jako úplně nejhorší, ale... Docela blbý je, jak kolem mě bouchají takhle ty sudy. To opravdu nevidím rád. Hele, tady, ano, takže tady je potvrzení, že i v tomto datadisku jsou židovské měďáčky. Tak se jich takhle pár vyzbíráme, že ano, nebudeme dělat spoutykáře mrtvolu rychle, než mi začnou mizet. Začnou mi mizet před nosem. Tak, omnom, jak to pěkně zacinká, pěkně přímo, to bylo přímo do měšce tohleto. No jo, už máme nějaký náboj, aspoň do něčeho ostatního. Brokárna to je tady takovej prostě držák, brokárna je tady v tom díle držák, tady pěkně doplnění všeho, ano. Možná offscreen se potom pokusím o ty karty tady sebrat, ale to už stejně vy neuvidíte, takže ono je to jedno. Sebral jsem většinu z té originálky, buďte rádi, dobří lidé. Aspoň tu originálku jsem trošku ctil. Nebo originální příběh Painkillera. Ano, vy si tu ani neškrtete, prostě oni se tu kryjou, nebo snaží se kryt, ale ne, nebudou. Trestní stíhání bez souhlasu parlamentu nebude tady. To je výbušný tohle, ani nevím. A jo, asi jo. Jak to odchází pomalu, tady zanechává svek a odchází bomba plynová. Co to je, jo, já myslím, že to je srdce. Okilly, okilly, do. To byla jenom odbočka, jo, to jsem sem vůbec nemusel jít, aha. To je zase takový vyrektění tady, typický na Biohazard Jokera, vyrektění prostě, rekt hard. We're gonna die hard, normálně, ano. Tak, kolíky seberu. To je kolíkome, to je kolík. Dobrej kolík. V originále jsem tomu asi taky říkal kolíkome tam tomu, s tomu stickgunu, tomu kůlometu, ale to opravdu metá kůly tady, to metá jenom takový kolíky, no, takový malý kůly, kolíčky. Hm? A jako teď kudy, pardon? Jo počkej, to jsem jako opravdu měl vylézt po tomhle, po týhle ty strmí jako krávě nahoru, jo? Are you fucking shitting me? Srsli, jako srsli, opravdu srsli. No, ukyli, doukyli. Tak pobereme tady kolíčku, co se nám na věšák vejde. A jak je ten život krásný, počkej, jak se... kde je ta, tamhle, ano, tady využijem snipera. No, tady musím střílet opravdu tam, kde bude, ne tam, kde je. Tak, bude tamhle. To je opravdu srandiáš tohle to, jako takhle střílet, to... Tenhle je aspoň na místě, to je, od toho si vem příklad, kolego. Ty se tam procházíš jak na mole, opravdu modelka. Pán je opravdu modelka, to ano. Teď tamhle toho frajera, ten se tam taky prochází jak na 1. mája. Kolik jich to vystřelí? 5, ne, dohromady? 1, 2, 3, 4, 5, ano, na každou stranu by to mělo být 5. Fakt. Jo, tady ještě, jo, sexy sestřičky, na ty jsem čekal. A oni tyhle ty nevypadají ani nějak hrozně, ne, jako třeba ty sestřičky z toho, ty sestřičky, jako zabiju vás tu taky, to jo, ale nevypadají tak hrozně jako ty sestřičky z toho, ze Silent Hillu. Tady byl opravdu takový prsiáše, ty brďo, a jako, jakože kdyby neměli v ruce tu stříkačku, tak bych s nima šel pokecat, že jo. To je dobře vy, jak ještě ty bůb, ne, ale ne, vy jste mi to tu zrovna teď rozkašili, já nechci. Hele, ty tu taky na něco čekáš, ne, na co ty tu čekáš, pane řezník? Můžu to, jo, počkej, to je náboj, ne, to není, fuck. To byl asi náboj, to nebyl, promiň holka, ale musím tě zapálit, musím.
Ani jsem si nevšiml, kolik je tu nepřátel v tomhletom. Teď tu vypustí toho řezníka, ne zase. Já nevím vůbec, co tu dělá, ale já ho takhle radši dopředu zapálím. Jo takhle, on je nezápalný, jo, to je jiná. Pane suterén. Nezápalný muž tady. Nezápalný nepřítel, tak proč mám to jako na zapálení, když je nezápalný tady. A 201 nábojů, to, než budeme mít ten rotačák, tak můžu taky využívat pěkně tohle, že ano, na dálku. Vykropit je do hlavy. Čau. To by mě opravdu zajímalo, kdy na mě pustí dámhle toho řezníka v té klíčce. Zajíčku v svý jámce. Zdali pak tam sedíš sám. Dobrý den. Headshot. Headshot, pane Mysterio, já jsem mu opravdu prostřelil hlavu. Ne, neprostřelil. Ale myslím, že jí tu můžete prostřelit, ne? A to, myslím, je i nějaká slabina nepřátel, jakože jim musíte prostřelit hlavu, jinak nevymřou. Co tady ty židličky, to je jak Half-Life. Dobrý den, tak co, máte už problém s placením holiče? Oh, jste opravdu hnusák, to je nějaký bez tak miniboss tohle. Jak je prostě v každém tom levelu tady v tom datadisku nějaký miniboss, ne? Já myslím, že tohle můžu sebrat, ale... Je to opravdu, to je střelivo, ne? To je přece plamen do mýho plamenometu, ale... Ale já ho nemůžu nějak sebrat. Ha, to jsou věci. No počkej, ono mi to na něj teď ukazuje, na toho frajera. No a jako teď mám dělat jako co, teď mám do ní jako střílet, dokud opravdu neumře, nebo co? No já zkusím tohle. Hele, teď nějak trošku... Jo, to bylo jako taktika, jo, takhle jsem ho měl sejmout přes tu mříž. No, tak to jo, měl nějaký prostě potlouk z kosti, ne, nebo co to bylo. A tohle mě štve, jako, to bych docela chtěl ten benzínek do plamenometu. Uvítal bych, teď mám jenom 5 plamenometů. No, co pa je to tady, nějaká pastiáž, bum. Až jakhle dopředu bouchnu. A pokračujeme v naší cestě za Gordonem Freemanem. Nebo s Gordonem Freemanem. Co to je, on na tom má srdce? What the hell? What the hell is this shit? I have no memory of this place, sakra. Vy jste, na vás je tu na mě zase moc, na shledanou, já si vás takhle odběhnu. Já si vás takhle odběhnu, to je zase další super výrok. Hele, vy se tam nějak snažíte sami do sebe, ne, pálit, čau. Takhle vám tam hodím pár veselých granátíků. Veselý granát, zábava pro celou rodinu, tohleto, bum. Brokárnu, teď na tyhle ty brokárnu, opravdu, že jo. Ale zatím mám, jako zatím nechci to přechválit, ale zatím si nemůžu stěžovat na nějaký zdraví, protože toho mám nezměrně teď. A kolik je tu vlastně teda těch nepřátel? Už máme 72 nepřátel za sebou, jak je ten život krásný. Už jsme skoro v polovině, bum. Doufám, že zase potkáme brzo sexy sestřičky, protože ty já vidím rád, to je pastva pro oči. Aspoň když už jete, jako máte tady ty všechny hnusáky, tak aspoň sestřičky jsou pastva pro oči tady. Je, vás musím zase vybít na dálku, jo? Si děláte srandu, jako takhle vás spondám nějaký... Ještě se na mě vyzvracej, ne, štamgast, další štamgasti tady. No, pojďte mi někdo tady do ty díry, tak. Jsem se ho ani netrefil, ne? Já vám tam takhle švihnu grancla a mějte se tam dobře po... Tak ještě jednou. No, výborně, takhle vám tam trošku povinču granáty. Ještě chcete, jo, ještě nemáte dost. Počkej, oni dokonce pisujou, ne? To na mě střílí z rozkroku, ne, ten plyn. What? What have I just seen, dobří lidé? Co jsem to právě zahled, opravdu na mě střílí jedovatý plyn z rozkroku. Tyve, já se prostě nemůžu nabažit, sakra. Ještě kdybych se tu mohl skrčovat v té hře, to bych jim viděl až po cukňu. No, mají taky takový creepy smích, no, ale tak co byste nechtěli, no, hororová hra. Ale opravdu vypadají tak tisíckrát míň creepy, než jsou v Silent Hillu, to opravdu ano. 63 duší, tak za chvilku budeme mít morphing, dobří lidé, připravte se. Ještě, no tak dušičku, sestři, hoďte mi tam tu duši. Tak, teď se budu šetřit na další nepřátele, teď už nebudu sbírat duše. Počkej, nebyl jsem už tady, tady mi to něco, už jsem to oběh, ne, tady už jsem byl. Já se takhle pokochám ještě pohledem na vás, holky, a sakra, a ani nemám slov teď, dobří lidé, já je napřed musím vybít, tak jo. Trošku si tě zmrazím v čase teď a trošku ocením. A oni vypadají fakt úplně normálně, nemají ani jako nějak deformovaný obličej nebo tak. Prostě parádička. Ale dost úchylničení a jdeme dál.
Akorát bych tu, jo hele, tady se mi svez žebřík. Tak se vyzvezem po žebři nahoru, au. Dobří lidé, venku tak krásně prší, je asi 4:30 ráno a oh, to je dobrý. What the fuck? Mě to portlo, ano, dobří lidé, tak jako to jsem opravdu chtěl. Mě to nějak náhodou teď portlo. Já jsem ani nechtěl, aby mě to jako nikam vyportovalo. No jak jsem říkal, venku pěkně prší, dobří lidé. Co mě to tu portlo, já jsem šel k tomu kompu a najednou jsem byl dole. What the hell? Ne, tak tohle byl náboj do plamenometu, tak co bylo tamto? Co je tady to? To je taky něco na sebrání, ne? To jsou asi ty kuličky. Jsem normálně chtěl tady zapařit painkillera, ne? A to by bylo takový Inception, ne? Bych pařil painkillera v painkillerovi. Chtěl jsem normálně zapařit painkillera a oni prostě lol, jolo, nebudeš. Prostě mě portlo zase dolů něco. A venku mi tady krásně prší, dobří lidé, a normálně to je pěkná atmoška, je to. Teď je jenom hrát Mafii. Se mi jaký líbí, my se v Mafii, kde to prší. Jo, dobrý, takže teď máme takovou trošku silnější zbraň, možná bych si mohl taky občas aktivovat ty karty, že jo, bylo by to záhodno, dobří lidé. Víte co, dávám tady Demon Morphing, nebudu se s vámi párat, je vás tu milion, palici celý region, steroidy místo jídla. Jo, výborně, vy se tu pěkně morfujete přímo mě do rány. Ano, to nemůžu říct, jako že bych tohle, že by to bylo lehký nějak, ne? To je úplně v pohodě tohle toho. Vás tu vybiju, sakra, já ten level vyhraju. Tu je, jak to zase zní, ne, všechno tady kolem mě. Oh, tady těch dušiček, no omnom, navalte, to se morfuju ještě jednou, ne, teď. To jsem ani neviděl, ty dušičky tady, jsem na ně úplně zapomněl. Já bych řekl, že za chvilku to máme za sebou, dobře lidé, já takhle aktivuju jednou kartu, bum. Pěkně vás tu, než ten první dopadne, tak já tu budu mít ty ostatní vybitý. No a je to dobří lidé, ani to nebolelo, že ne? Ani to nebolelo, co je tohle, to je výbušný? To vypadá jak, že to je výbušný. Já to nechci riskovat. A máme 124 nepřátel, dobří lidé. A já blbý je, že se jako jak se tomu říká, teleportujou tady. Normálně hvězdná brána hadr. A než se teleportuje jeden, tak to mi skončí karta. Ach jo, ale nevadí, můžeme si karty aktivovat 3x za level, takže žádný spěch. Jo, teď vás tu padne 20 na mě. Tak to ano, dobří lidé. To jste se opravdu tady posrali v kyně, to ano. Teď najednou mi tu budete dělat. A zase útočí na sebe ty baklažáni, nevím proč, ale pomáhaj mi, pomáhaj. Takhle vás tu vemu kalachem. Kalach na vás. Ale dobře jim to dává ten kalášek. Bum, vymři. Tak, vyžeru tady ztracené duše na shledanou. Jo, oni byli nahoře ty baklažáni, to tak to je jiná. To jsem mi mohl taky dát, i když jsem byl zpomalený. Tak, checkpoint, já myslím, že proč tomu nemůžu říct křivého slova. A jdeme dál. Jak jsem tam ale prostě je tady všechny vybil v tom Demon Morphu, ne, a potom prostě tady to semeniště duší a myslím, že vím, co mám tady dělat. Teď musím opatrně a bouchnout to na dálku. Ano, ano. Ano, ano. A dostanu z toho dva židovský... Co to? Rocket jump normálně tady. Já nemůžu se nikam hejbat. No tak to je dobrý, jako k čemu mi tohle... No tak to je dobrý, jak jsem si akorát vyplejtval zdraví. To jsem ani netušil, že mám tohle to udělat. Hop. Dobrý den, holky. Už jsem u vás, málem jsem byl zase dole. Já vás takhle... Vy jste normálně žhavý, holky. Normálně smoking hot, jak by bylo hodně řečeno. Smoking hot se nurses, tohle. A jak přejdu do té obyčejné chůze a ne do toho běhu, tak jsou ještě víc sexy. To je prostě úplně rozptýlení tady v té hře. Hele, došly mi náboje zrovna na tuhletu paní. Ohohohohoho, se smějete jak prostě nějaký účastnice Oktoberfestu, ne? Nějaký Němky 100-kilový. Ohohohohoho. Ale vyžeru si tu vaše duše, to každopádně. A už se vám ty koziska dotřepaly, že ano. Holky. Tak, kudy máte? Já tady zase něco hoří, tady bude zase nějaká bez tak platformička, že jo? Ano, a kam skáčem teď? Po trubkách, jo? Tak tenhle ten platforming, ten nemám moc rád. Fakt, ne, dobrý, už mi to hodilo automaticky dál, tak super. Já ten bacha, tenhle na mě zase pisuje ze svého rozkroku, takže radši takhle na tebe. Jsi opravdu hnusák, opravdu kam se hrabe Jason Voorhees na tebe. Já zkusím námhle toho takhle... A, jsem se netrefil.
Tak ještě jednou, takhle, pojď mi trošku blíž, tak. Ještě jednou a tebe. Yes, ještě, že to funguje na takovou vzdálenost. Fuck. Děkuji. Další platformička, kam skáčem teď. Teď skáču asi na trubku, protože teď už asi jinam nemůžu. Co, what the hell? Co to bylo? Jo, počkej, teď skočím asi nahoru, spíš. Tak ani to ne. Tak počkej, kam teď mám skočit? Tady je trubka. Zkusím skočit tady na druhou stranu. Tak to taky nejde, aha. Hele, už jsem tam byl, tak jako zase jsem skočil dolů, promiň. Tak, poskoč si, jak je ten život krásný. Doplníme brněníčko, doplníme, co pak je to tady? Jo, hele, máme náš starý dobrý hvězdicomet, uvítám samozřejmě, nepohrdnu hvězdicema. Teď se nám doplnil benzín do našeho zapalovače extrémního. Čau. Já nemůžu zase tuhle ten special útok. Madonna mia, já nemůžu z ničeho special útok. Takhle na vás koule dám. Svoje koule na vás pošlu takhle, ať to vyřeší moje koule. Naschledanou. Já myslím, jo, pěkně to přeskočilo, ne, ty koule, tu sestřičku. Účastnit se Oktoberfestu, bysme mohla donést ještě nějaký tuplák, ne, tady. Prosil bych 3 tupláky, sestři. To je nějaký glitch, nebo ne, to jsou ty kolíky v ní, já jsem myslel, že to je nějaký glitch, že má prostě nějak roztrhanou tu blůzu. Okay, dobří lidé, kolik máme ještě nepřátel? Já myslím, že za 9 nepřátel máme konec kola. Možná dokonce teď už bude konec kola, já nevím, jak tam půjdu tady do toho. Už jsem málem tam skočil po hlavě, střemhlav, normálně Daniel by tam hodil šipku. Myslím, že tady už se někdo rodí. Vidíte, jak se dole rodí, to jsou nějaký ryby, nebo co? Fakt, co to je tohleto? Jo, jsou to nějaký ryby, já jsem ve vodě totiž, já myslím, že je na tom nějaká mříž. Ale ono je to voda, ano. Ne, počkej, je to mříž. Je to Burns. To není žádný Burns, je to totiž maska. No a je to Burns. Jo, tady myslím, se aktivuje ten jeden průďácký level. Tady proti mně. Jo, rybičky, rybáři jedou, normálně mi to tu hodí, takže ano, takhle to funguje, dobří lidé, takový je život na Animal Planet, aktivuju kartu a naschledanou pánové, mějte se tam fanfárově, já jedu dom, já myslím, že mě ani tyhle ty nedostihnou, prostě ještě se takhle pomůžeme bunnyhopem, já myslím, že proti ním nemůžu říct křivého slova, já myslím, že je ani nemůžu vybít, že ty jsou prostě jako takový nesmrtelný piraně, jo, takže já si vás prostě takhle vyjumpuju. A nemůžu proti ním říct křivého slova, tady to rozbiju na dálku. Aby se náhodou neřeklo, že dáme spotykáře mrtvolu, naschledanou. Zavěsil. Tak. No celkem nuda, no, piraně jsou asi 20 světelných let za náma a my si tu prostě furt děláme base jumping. V pohodě úplně. No hele, pán je ještě nějaký bosák. Pán je boss fight tady normálně. Co to je, co si na mě tady What the fuck? Co to je jako, to byl boss fight, nebo je to udělal schválně tenhle ten Spider-Man? No ještě takhle sežeru duši, jestli ti to nevadí. No a už jsme slyšeli mě, takže... Tada? Tady teď jste právě viděli, jak Henry Houdini mizí z reality. No. Jednu becherovku, prosím. No. Voila. Tak. No, sice jsme nepoužívali jenom kolíkovač, ale čert to vem. Půjdeme potom do dalšího levelu, trvalo nám to 20 minut a jelikož to hrajeme na Insomnii, tak máme zase tady ten kulišácký level zamčený, ano, dobří lidé, se s tím smíř, já myslím, že je to jenom jeden, možná dva, že jsou zamčený, to snad ne, je snad jenom jeden, ne. No uvidíme, to se necháme překvapit, dobří lidé, možná, že to bude dohromady tak jenom 6 kol, že jo, celý tenhle datadisk a GetRack měl si to zahrát na vyšší obtížnost. Ale nevadí, příště se vydáme do mrtvolného města, bude to Summer in the City. Zatím se mějte dobří lidé, pokud se vám líbilo, like, odběry, komenty a papa, dobrou noc a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.